Jsem na letišti v Mimoni. Kči je tady. Takže zkouším nějakou skorovinku. Na tomhle krásným mokru. Kaluže přes celý letiště. No to je krása, no. Se zmarčí pás. Kdyby to náhodou bylo kritický. Že kdo ví, jak to tady funguje. Kdo ví, jestli vůbec budu v tom vidět. No, ale když. Tak mohl bych, jo. Jule, odvětrávání motoru dáme trochu. Já si myslím, že bych se ještě mohl otřít do okna. Co to je? Když je přes ně vidím fakt hovno. Nesmyslně mi tady něco šumí. Nevím proč. Musím vycovat tyhle ty prdele. Pustím si ty radši, abych něco viděl aspoň. No, tak asi musím, že tam něco vidět bude. No. Hezký. Ale nám někdo jede. Nevím, co tady dělá. To otočíme. Točka. Já nechci do prdele tudy. Nevím, proč se tam serou. No je tak jako táhne hezky. Co je přes ten dešť, odtud nic nevidím. A je takhle hezky, když bude někde skurvená kaluž. Když se byl na to, jak se slíjí lik jak debil. Že by tam mohl dojít bez děti, nějaká prdel. Ty vole. To by tady krásalo. Bez 140, jak to je, to docela příběh. Chytnou takovou bez svědí, tady je další, ty vole. Super, jako vado. Tady nějak. Teda jako hovado. To byly takzvaný brzdy. Nevím, proč mi tam někdo je, proč mi tam někdo jezdí, když nechce, aby tam jezdil. Mi tady něco spadlo. Docela to hezky hází, jo, jako je to příjemný. Ale tak jako píčoviny se dělá dobrý na tom okru. Doufám, že to ještě vůbec na tom něco vidět. Že je dobrý. Jo. Zkoušíme nějaký
příště, jo. Já si myslím, že to je dobrý. Jak se to celý zvohlo. Je tam vidět píču. Čiže je to omezovač otáček, tyjo, je dobrý, by to bylo odvaření, pořád 7000 skoro. Tady zajedu, musí stát stýko. Nevím, co tady je, nějaký hangáry příjemný. Tak to vrzneme sem. Já si myslím, že dobrý. Voda nám krásně stoupala na 100 stupňů, já jsem si to myslel. Takže to není nějaký odsaz. No. Je zkontrolovat škody vzniklý tím prasením totálně. Ty vole. Dobrý, ne? 6 minut, no to je hezký.